No jak sa má také? No však, to sa mi dobre vybavilo. Áno, hej. Tak. A vidíš, a odtedy takýto vec nedělám. Už len keď sa Dámy a pánové, přistáli se na letišti v Tallinnu. Místní čas je 14 hodin 10 minut, teplota na letišti je 12 stupňů Celsia. Dámy a pánové, zůstaňte laskavě sedět na svých místech až do úplného zastavení letadla a buďte opatrný při otevírání úložných prostorů nad vaší hlavou. Naše posádka kapitána Kučery se s vámi loučí. Děkujeme, že jste si pro svůj let vybrali České unie a přejeme vám hezký den. Děkujeme, nashledanou. Ladies and gentlemen, we have just landed in Tallinn, local time is 10 minutes past 2 p.m. Temperature airport plus 12 degrees centigrade. Ladies and gentlemen, please keep your seatbelts fastened until please come to a complete stop and be careful putting overhead bins. The crew of Captain Kuchera says now goodbye to you. Thank you for choosing Czech Airlines for today's flight. Thank you and goodbye and have a nice afternoon. Ale tu nosí ako frame,